aby nemohl být mikrospánek nebo nevěnování se řízení. Řidič dodávky a tři lidé z osobního auta, do kterého čelně narazil, na místě zemřeli. Nehodu přežila pouze spolujezdkyně z osobního auta a ta stále zůstává ve vážném stavu v Českobudějovické nemocnici. Část skály se včera večer sesunula na silnici v Lovtě na Sokolovsku. Řidiči teď musí místo objíždět. Silnice Nisky zůstane několik dní úplně neprůjezdná. Více informací má Michaela Klárová. Přivolaní hasiči společně s policií uzavřeli provoz na silnici a na místo povolali zástupce města a geologa. Podle něho je vrchní část skály tak narušená, že bude zřejmě nutné celý masiv nadvozovku odstranit. Uvolněná suť včera večer pokryla silnici v Tovární ulici po celé šíři v délce zhruba 10 metrů. A dnes se na místo opět vrátil geolog, aby provedl detailní geologický průzkum svahu nad silnicí a následně pak doporučil případné sanační práce. Řidiči proto musí volit objízdné trasy. Především v ranních hodinách řada řidičů podle hasičů zcela ignorovala dopravní značky zákaz vjezdu, nerespektovala nebezpečí dalšího pádu kamenů na silnici a místem se sobou běžně projížděla. Podle hasičů je to ale obrovský hazard se životem. Nikdo v tuto chvíli nemůže přesně určit, jestli se ještě nějaké kameny sesunou. Policie proto apeluje na řidiče, aby se místo úplně vyhnuli. Silnice pod skálou bude uzavřena minimálně do zítra. V soukromém domově pro seniory v Havířově našli hygienu.